Další bodem je úprava rozpočtu města 2015, ale vím, že můžeš referovat. Stejně tak, jako každý rok, v tu dobu, tak schvalujeme vlastně předposlední úpravu rozpočtu na letošní rok. Důvody této úpravy tkví v tom, že zákonné normy nám ukládají, abychom co nejkratší, je to vědecky, upravili rozpočet tak, aby co nejvíce odpovídal dosažené skutečnosti. Tak je tomu s tím návrhem úpravy rozpočtu. Celkem tento rozpočet, tato úprava obsahuje rozpočtová opatření 50 až 66 a týkají se, rozhodující míře se týkají právě této skutečnosti, to znamená, že se upravují rozpočet, se upravuje na dosaženou skutečnost. Zdravil bych se jenom kratince u příjmů, daňových příjmů, mám na mysli, vy tedy víte, že každou úpravu rozpočtu tady o tom referuji a mohu konstatovat, že nakonec se vyplnila předpověď ministra financí a daňové příjmy se v průběhu roku zlepšovaly. A takže k tomuto období vlastně jsme naplnili své rozpočtované příjmy a ještě jsme je mírně překročili, takže to je zpráva potěšitelná. Stejně tak ta ostatní opatření 57, 58, 59 jsme schvalovali, teď 60 až další jsou z tohoto důvodu, jak jsem naznačil. Krátce bych se zastavil u rozpočtového opatření číslo 64 a 65, kdy tedy se jedná o výdaje základní školy, v prvním případě na vypačkování komína a oprava prostě na hoře a další 65 interaktivní tabule. To není úprava na podle skutečnosti, ale prostě jsou to nové výdaje. Další nebudu už komentovat, protože se jedná o to, co jsem byl v úvodu, že se jedná o úpravu skutečně rozpočtu podle skutečně dosažené výše těch jednotlivých rozpočtových položek. Všechno to z toho důvodu doporučuji, aby dnešní zastupitelstvo schválilo tak, jak je. Děkuji. Otvírám diskuzi v bodu. Já bych se chtěla zeptat, v jakém stavu je čerpání na přístavbu mateřské školy? Jestli ponechání položky 3 milionů rozpočtového opatření, jestli do konce roku bude čerpáno? Domnívám se, že nikoli. Nebude čerpáno. Tak bych navrhovala toto upravit. Totéž se ptám na objekt lidí pro policii realizace, protože tady všichni může být nějakým způsobem čerpán, těch 2,5 milionů na rekonstrukci objektu. Nebude čerpán. Navrhuji také v rámci úpravy rozpočtu větší položku na pryč. Jenom k tomu krátké vysvětlení. Domnívám se, že to nebylo upraveno v tom návrhu, protože ještě není konec roku. Teoreticky by to má to logiku, že to nastane. To můžeme opravit. Děkuju dále. Diskuze. Já mám připomínku k těm výdajům, tam ta terminologie byla, že já ji nerozumím. Té vektové části je paragraf výdaje, od dvě výdaje, o tom se píše. Paragraf 22.12, jsou tam dvě rozpočtová opatření, mají číslo 62 a 63, toho je lomeno 2015. A tam ten text navrhujeme navýšit, dvojtečka, položku v částce. Když se něco navyšuje, tak se to většinou navyšuje o něco. To jsou podle mě nově zařazené položky.
nebo se to navyšuje o 95 tisíc a po třetím bychom tam měli spoločku 0, protože ten výsledek je vlastně, je potom teda 295 tisíc. Takže si navyšujeme o ty částky, o 95 tisíc a o 35 tisíc. Ano, navyšujeme to jako 290, já věřím, že to navyšuje 35, ano, takže se to vlastně stalo cenou, já bych o 30% vlastně nejvyšší. Ta částka třeba ta 60. Dobře, takže to tam bylo slovo o, takže by to bylo jasný. Navýšit o ten, ano, to vyšlo. A tam snížit zase snížit o ta částku. Další. Návrh usnesení je zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu 5/2015 města Lipčice viditelů. Rozpočtové opatření 52/2015 až 67/2015. Celkovou výdej ve výši 55 458 200 korun českých. Celkovými příjmy ve výši 55 458 200 korun českých. Pardon, nezvýší se teda od měsíčka? To by se navrhovala kolegyně teďka. To by se mělo hlasovat o protinávrhu. Ono to bylo koncensuální a všechno, ale tady je podstatný. Ale v každém případě se to musí o tom hlasovat. Je to možné, pokud si přijete, tak konstatujeme, že inženýrka Pološková předkládá protinávrh úpravy typu Pološka. Nikdo si to zapíše. A kdo je tedy pro to, aby připomínky inženýrky Pološkové byly akceptovány? V definovaných čísle, které já teď tady programu. No. Děkuji. Takže 13. Proti, takže se nikdo. Pak teda, to nemám spočítaný, to asi opět milionů víc, protože prostě se tam výdajů, těch taky. Jestli mi to chcete někdo nadiktovat. Pardon, teďka musíme, návrhová komise musí změnit to usnesení, teda, jestli Marcel říkal to správně, budou položky číslo 50 až 67, čili až 69, je to tak? Ano. Čili jsem chtěl opravit návrhová komise položku až 69. A to celkové číslo zůstává? To zůstává stejné. Zůstává stejné, jo? Ta částka 5,5 milionů se připočte k té rozpočtové. Takže usnesení zastupitelstva bude znít. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 5/2015 města Lipčice nad Vltavou. Rozpočtové opatření 50 až 69/2015 celkovým výdají, jak už bylo konstatováno, 55 milionů 458 200 korun. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. A kdo je proti? A kdo se zdržuje?